rámci třídy Michal Strk, Vladimír Osička bojovali tady o druhé místo v rámci hodnocení. Si jenom jednu rychlou otázku. Píše, jak to počítal? Tvoje má to spočítané už spoletec. Voze to má výborně spočítaný, ale bohužel jsme bramborový celkově. I v rámci teda třídy, i v rámci té třídy R2? V rámci třídy R2 to opravdu nevím. Já si myslím, že v prvních pěti místech jsou R2, takže je to nemlek to samý. Takže gratulace, teď jsme se možná trošku nerozuměli, já si myslel to celkové pořadí v rámci mistrovství České republiky, ale to si spočítám až potom v klidu, to už Láďa dokáže dobře spočítat. Takže R2, tady nestartuje tam, když se spočítá do té kategorie R2, nebo 3, 6.